Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku. Část druhá. Dne 3. května 1942 se japonské jednotky vylodily na ostrově Tulagi v jižní části Šalomounových ostrovů. Ve stejnou dobu mířila daleko silnější výsadková skupina k přístavu Port Moresby na jižním pobřeží Nové Guineje. Zřízení základy na Tulagi a obsazení port Moresby mělo posloužit k ovládnutí významné oblasti Korálového moře a přístupů k Austrálii. Velitel amerického tichomorského loďstva, admirál Chester V. Nimitz, vyslal proti napřátelskému uskupení dva operační svazy. Ve dnech 7. a 8. května došlo v Korálovém moři ke střetnutí, při kterém poprvé v historii námořních bojů představovali hlavní údernou sílu obou protivníků letouny startující z palub letadlových lodí. Američané ztratili těžkou letadlovou loď Lexington, Japonci sice jen lehkou letadlovou loď Shoho, ale japonský velitel, viceadmirál Inoue, poté přikázal operaci proti Port Moresby odložit a invazní konvoj se vrátil na základu v atolu Truk. Druhou a daleko významnější akcí, plánovanou ve stejnou dobu velitelem japonského spojeného loďstva admirálem Isorokuem Yamamotem, bylo obsazení atolu Midway ve střední části Tichého oceánu a několika ostrovů v západní části Aleut. Midway měl pro obě strany velký význam, plynoucí z toho, že v japonských rukou by představoval přímou hrozbu havajským ostrovům a otevíral přístup až k samotnému západnímu pobřeží Spojených států. Yamamoto správně předpokládal, že američané budou Midway bránit všemi prostředky a že tedy útok na atol skýtá možnost zničit v jednom rozhodujícím střetnutí americké tichomorské loďstvo především letadlové lodi, které unikly při napadení Pearl Harboru a tím si nadlouho zajistit nadvládu nad vodami Tichého oceánu. Mohutné japonské loďstvo se čtyřmi těžkými letadlovými loďmi, sedmi bitevními loďmi a čtrnácti křižníky proto vyplulo k Midway. Admirál Nimitz proti němu skutečně postavil vše, co měl. Dva operační svazy se třemi těžkými letadlovými loděmi a osmi křižníky. Ve dnech 4. až 6. června 1942 byla nedaleko atolu vybojovaná velká námořně letecká bitva, ve které proti všem předpokladům Japonci utrpěli zdracující porážku. Američané sice přišli o jednu ze svých letadlových lodí, ale Japonci ztratili čtyři. A s nimi přes 300 palubních letounů a většinu nejskušenějších pilotů námořního letectva. Bitva u atolu je, vylouče, je podrobně vylíčená v knize Mich Miloše Hubáčka Pacifik v plamenech. Bohužel jsem ji nesehnal. Bitva u atolu Midway byla prvním vážným neúspěchem japonských ozbrojených sil, od počátku války v Tichomoří. I když k americkému vítězství přispěla řada nahodilých a ve svých důsledcích příznivých okolností, výsledkem byla změna poměru námořních sil. Dosud výrazná japonská převaha se začala hroutit, ztráta čtyř těžkých letadlových lodí v jednom setnutím představovala skutečnou katastrofu. A to bylo nesmírně důležité. Neboť na obrovských prostorách Tichomorského válčiště mohl mít úspěch pouze ten, kdo disponoval silným loďstvem. Po porážce umiduje se začal rozplývat sen japonských militaristů o dalších velkých výbojích. Nebylo v jejich silách utrpěné ztráty v dostatečném množství a kvalitě nahradit, zejména postavit nové letadlové lodi. A zajistit pro ně dostatek palubních letounů s dobře vycvičenými osádkami. A přitom již dosavadní průběh událostí jasně prokázal, že právě letadlové lodi se staly v Tichomoří pro obě strany rozhodujícím bojovým prostředkem, zásadně ovlivňujícím výsledek operací. Japoncům se sice v době, kdy se odehrávala bitva u Midway, podařilo v severní části Tichého oceánu obsadit Aleutské ostrovy Atu a Kiska, to však byla jenom chabá útěcha. Tohoto okrajového úspěchu, vzhledem k pozdějšímu vývoji situace, již nikdo nedokáza, nikdy nedokázali využít tak, jak původně zamýšleli. Po Midway se japonský postup v Tichomoří zastavil, neboť narazil na odpor, který nedokázal překonat. Spojenci však ještě nebyli dostatečně připraveni, aby převzali iniciativu a přinutili nepřítele přejít do obrany. Nicméně, vrchní velitel amerického vojenského námořnictva admirál Ernest J. King a velitel tichomorského loďstva admirál Nimitz, současně i velitel oblasti Tichého oceánu, byli přesvědčeni, že po těžkém úderu zasazeném nepříteli u Midway je třeba, být zatím v omezené míře, na něj dál vyvíjet tlak, zabránit mu v zaujetí výhodných obraných i nástupních postavení a tím připravovat podmínky k pozdějšímu rozvinutí vlastní široce založené ofenzívy. Pozornost přitom zaměřili na důležitý prostor Jižního Tichomoří. Stejné oblasti věnovali v té době zvýšený zájem i Japonci. Na ostrově Quadralkanal v jižní části Šalomounových ostrovů hodali zřídit leteckou základnu, která by jim umožnila ovládnout vzdušný prostor v celém jižním Tichomoří a podél severního pobřeží Austrálie. S jim vlastní energií se pustili do díla a výstavba letiště na Kvadalkanálu rychle pokračovala. Dne 2. července 1942 dal výbor náčelníků štábu ozbrojených sil USA za pravdu obhájcům ofenzivního postupu a vydal směrnici určující v hlavních rysech strategii spojeneckých sil v jižním a jihozápadním Tichomoří. Šlo o přípravu a provedení rozsáhlé operace s krycím názvem Strážní věž – Watchtower originále. Jejímž konečným cílem bylo obsazení Rabaulu, nejvýznamnější japonské základny v Jižním Tichomoří a prolomení Bismarkově linie, pojmenované podle bývalé německé kolonie Bismarkova souostroví. Tvořil je řetěz vzájemně se podporujících japonských opěrných bodů. Kavieng na ostrově Nové Irsko, Rabaul, Gasmata a Mist Gloucester na ostrově Nová Británie, Buna, Salamua, Lae a Madang na Nové Guineji a Admiralitní ostrovy. Operace Strážní věž byla rozdělena na několik fází. V první měly být obsazeny ostrovy Santa Cruz, nacházející se jihovýchodně od Šalomounových nových ostrovů, Quadralkanál a blízký ostrov Tulagi ve druhé fázi zbytek Šalomounových ostrovů a důležité pozice na severovýchodním pobřeží Nové Gvineje, zejména Lae a Salamua. Ve třetí a konečné fázi měly spojenecké námořní, pozemní a letecké síly zaútočit na Rabaul. Zjištění, že Japonci budují na Kvadalkanálu leteckou základnu, uvedlo události do pohybu. V ranních hodinách 7. srpna 1942 se první divize námořní pěchoty vylodila na Kvadalkanálském pobřeží. Půl roku trval zápas o 160 km dlouhý a 50 km široký tropický ostrov, pokrytý džunglí a bažinami. Během této doby došlo k šesti velkým námořním bitvám a obě strany vrhly do boje stovky letounů a deseti tisíce vojáků. Nakonec se muselo japonské velení smířit s trpkou skutečností, že nezbývá než po šest měsíců urputně hájené pozice vyklidit. V noci ze 7. na 8. února 1943 japonské torpédoborce evakuovali poslední část zdecimované posádky. Na 25 tisíc japonských vojáků na ostrově padlo nebo zemřelo hladem, vyčerpáním a následkem tropických chorob, tisíce dalších zahynuli na zničených bojových a dopravních plavidlech a v kabinách se střelených letounů. V námořních bitvách při přepravě posil zásob a válečného materiálu byla potopena jedna japonská lehká letadlová loď, dvě bitevní lodi. Tři těžké a jeden lehký křižník, jedenáct torpédoborců a šest ponorek. Velké ztráty měly i Američané přišli o dvě těžké letadlové lodi, šest těžkých a dva lehké křižníky, čtrnáct torpédoborců a v Kvadalkanálských džunglích zahynulo 1600 amerických pěšáků. Opět je podrobné vlíčení bojů o Guadalcanal popsáno mi Milošem Hubáčkem v knize Vítězství v Pacifiku. Operace zahájená proto, aby bylo Japoncům zabráněno vybudovat na malém ostrově v jižní části Šalomounu a souostroví letiště, se změnila v jedno z rozhodujících střetnutí tichomorské války. Vedle čistě vojenského měla i nesmírný psychologický význam – na Kvadralkanálu se američané utkali v lítých bojích s elitními jednotkami japonské armády, obescenými gloriolou předchozích vítězných tažení. Výsledkem bylo pozbuzení bojové morálky amerických vojáků a naopak válečníci japonské říše zažili trpkou a draze zaplacenou zkušenost porážky a ústupu. Mýtus neporazitelnosti císařských zbraní poprvé otřesen u Midway, utrpěl další ránu. Ústup z ostrova nesli Japonci velmi těžce. Před světovou veřejností i před vlastním obyvatelstvem se snažili porážku všemi způsoby zakrýt. V oficiálních zprávách hovořili o změně směru postupu. Jak citliví byli na každou zmínku, dokladuje případ přednášejícího na univerzitě Keito, který v souvislosti s kvadalkanálskou operací použil termín strategický ústup a okamžitě byl příslušníky tajné policie důrazně varován, aby už nikdy tak nešťastného výroku neužíval. <kly> Nic ale nemuseli předstírat ti, kteří byli se situací dokonale obeznámeni. Velitel spojeného loďstva, admirál Yamamoto, se k mlhavým frázím neuchyloval. V dopise svému příteli a spolužáku z Námořní akademie admirálu Mitsumi Shimizovi napsal Kvadralkanál byl velmi zlou bitvou. Nevím, co dělat dál. Vůbec mne netěší stát před svými důstojníky a muži, kteří tvrdě bojovali, nebojíce se, se smrti. V tuto chvíli bych potřeboval radu od někoho moudrého. Z květnaté mluvy příznačné pro soukromou korespondenci Japonce jasně vystupuje pocit deprese a rozčarování, což je o to významnější, že autorem byl jeden z nejbojovnějších japonských velitelů. Kvadalkanál byl prospojence jen jedním z prvních, i když velmi významných kroků, na ještě dlouhé cestě ke konečnému vítězství. Jeho ztráta vůbec neznamenala že by Japonci začali v oblasti Jižního Tichomoří vyklízet pozice. Přeznamenávala však změnu v celkové situaci na Tichomorském válčišti. Spojenci zatím sice nemohli přejít k rozsáhle založené ofenzívě, ale období porážek skončilo. Mohutný průmyslový potenciál nejsilnější kapitalistické mocnosti se již naplno přeorientoval na válečnou výrobu a nejen, že byl schopen nahrazovat ztráty, ale začal do Tichomoří dodávat ve stále se zvyčující míře potřebná bojová a dopravní plavidla všech druhů, nejmodernější typy bombardovacích a stíhacích letounů, zbraně, zásoby a desetitisíce tun potřebného válečného materiálu. Kromě toho, z výcvikových táborů byly do prostoru bojových operací přesunovány nové a nové divize. Japonské císařství se svými omezenými materiálními a lidskými rezervami nemohlo držet krok. Tokijští strategové vsadili vše na rychlé vítězství a vleklá válka pro ně znamenala katastrofu. Plánovaná výstavba lodí vázla, Letouny sice japonský průmysl v horečném zepětí dokázal vyrábět v dostatečném množství, ale šlo o zastaralé typy. A vůbec už nebylo možno poskytnout náhradu za zkušené letce a námořníky, kteří zahynuli v dosavadních bojích. Výcvikový program byl zcela nedostačující, například u letců katastrofálně omezován nedostatkem pohoných mod. Navzdory velkým potížím, se kterými se japonské ozbrojené síly musely potýkat již po roce války, zdaleka nehrozilo nebezpečí bezprostředního zhroucení jejich bojeschopnosti. Ještě dlouho zůstávali tvrdým a nemilosrdným protivníkem, schopným zasazovat těžké údery a připraveným využít jakékoliv příležitosti, která se naskytla. I když první porážky znamenaly velké rozčarování, Bojová morálka japonských vojáků, živená bezbřehým fanatismem, byla stále vysoká. Vleklá bitva o Kvadál kanál, oba protivníky do jisté míry vyčerpala a po jejím skončení došlo na Tichomorském válčišti k dočasnému poklesu intenzity bojových akcí. Pro Japonce se ještě zvýšil význam Bismarckovy linie, neboť právě z pavoučí sítě tamních základen hodlali vytvořit jednak hlavní vál proti pronikání spojenců dál na západ a jednak odrazový můstek pro další útočné akce, v jejich možnost přes současný nepříznivý vývoj událostí řada vlivných vojenských činitelů nepřestávala doufat. První funkce však začala převažovat když ke konci roku 1942 ministerský předseda generál Tojo sděloval císaři Hirohitovi, že slavní stan došel k závěru o neudržitelnosti kvadralkanálu a císař se jej optal, co hodlá dělat dál, Tojo odpověděl, zastavit pohyb nepřítele směrem na západ. Početní stavy vojsk na základnách Bismarkovy linie byly zvyšovány v zájmu odeslání posil do jeho západního Tichomoří byla zrušena i plánovaná ofenziva v Číně. Do této oblasti byly přesunovány letouny z Japonska, Manžuska a urychleně se tam budovala nová letiště. Vývoj situace v Tichomoří Nelze sledovat izolovaně bez přihlédnutí k událostem na ostatních válčištích druhé světové války, neboť do značné míry jimi byl přímo ovlivňován. Dne 23. října 1942 zahájila britská osmá armáda útok u El Alameinu v severní Africe proti italsko-německým vojákům. 8. listopadu se velký spojenecký výsadek vylodil v prostoru přístavu Casablanca, Alžíru a Oranu byla to operace Pochodej. Po získání kontroly nad francouzským Marokem, Alžírskem a Tuniskem vyrazil proti divizím nacistického maršála Romela operujícím v západní poušti. K události, která zásadně ovlivnila průběh operací na všech válčištích, došlo krátce poté na přelomu let 1942 a 1943. Na nejdůležitější frontě druhé světové války, na frontě sovětsko-německé. Rudá armáda zahájela dne 19. listopadu 1942 u Stalingradu mohutný protiútok, který dne 2. února 1943 skončil úplnou porážkou a zničením 300 tisícového německého uskupení. Strategická iniciativa přešla do rukou sovětského velení a hitlerovcům byl zasazen, zasazen úder, ze kterého se již nevzpamatovali. To vše pozorně sledovali v Tokiu. Po Stalingradu bylo zřejmé, že německé agresivní plány se hroutí a začíná se reálně rýsovat nebezpečí, že státy protihitlerovské koalice v čele se Sovětským svazem, německou válečnou mašinérií rozdrtí. Japonští militaristé pochopili, že už nemohou počítat s tím, že ruku v ruce s nacisty vítězne dokončí své tažení za ovládnutím světa. Naopak úměrně s narůstající převahou spojeneckých ozbrojených sil se bude zvyšovat tlak na japonské armády roztroušené na obrovských rozlohách Ázie a Tichomoří. Tato perspektiva císařské generály a admirály přinutila k závěru, že je nutné soustředit se na obranu v naději, na uchování a zabezpečení toho, co získali v prvním úspěšném půlroce války. Dne 14. ledna 1943 <kly> byla v marocké Kasablance zahájena konference, za účasti Franka Delano Roosevelta, Winstona Churchilla a spojeného výboru náčelníků štábu ozbrojených sil USA a Velké Británie. Po Midway El Alameinu, vylodění v Africe a poté, co se jasně rýsoval výsledek bojů o Kvadralkanál a stejně jasně katastrofa řítící se na hlavu německých vojsk obklíčených u Stalingradu, nazrál pro západní spojence čas ke stanovení globální strategické linie pro rok 1943. Bylo třeba rozhodnout, jakým směrem a jakými prostředky pokračovat ve válce proti německým a japonským agresorům. Dosávaní strategická koncepce napřed porazit Hitlerovské Německo byla sice formálně potvrzena, ale z průběhu jednání v Casablance brzy a jednoznačně vyplynulo, že Britové a Američané nemají v dohledné době v úmyslu vrhnout svá vojska přímo proti německým armádám na evropském kontinentu, otevřít druhou frontu, ulehčit Sovětskému svazu, nesoucímu po celou dobu hlavní tíhu zápasu s nejnebezpečnějším a nejmocnějším nepřítelem a tím bez zbytečných odkladů účinně přispět k jeho brzké porážce. Místo toho západní spojenci hodli zaměřit svoje válečné úsilí ku prospěchu vlastních zájmů. Američané prosazovali nutnost přesunu vojsk a techniky do Tichomoří s cílem připravit zahájení široce pojatých ofenzivních akcí na tomto válčišti. Britové se soustředili na oblast Středomoří kde měli v úmyslu maximálně posílit a upevnit svůj vliv. Operace proti Německu obě mocnosti pro rok 1943 omezovaly pouze na strategické bombardování ve shodě s pochybnou koncepcí velitelů britského a amerického letectva, kteří tvrdili, že dostatečně intenzivními leteckými útoky na německá města a průmysl, Zlomí morálku německého obyvatelstva a rozhodujícím způsobem ochromí bojeschopnost německých armád. Hlavním zastáncem Tichomořské strategie byl velitel amerického válečného námořnictva admirál Ernst Joseph King. Tvrdil, že úspěchů, kterých se podařilo v posledních měsících v Tichomoři dosáhnout, je třeba okamžitě využít a Japoncům zabránit upevnit pozice nebo dokonce znovu převzít iniciativu. Varoval, že pokud nebude tato strategie uplatněna, může v Tichomoři nastat natolik nebezpečná situace, že Spojené státy budou nuceny upustit od svých veškerých závazků v Evropě. Tento nátlak se neminul účinkem. Britové postrašení představou že by Amerika zastavila přísun vojsk a materiálu nezbytného pro zdárné ukončení operací v Africe, pro plánované vylodění na Sicílii a v Itálii a romad, romaděného ve Velké Británii pro potřeby budoucí druhé fronty, souhlasili s tím, aby Tichomoří bylo věnováno, podstatně, byla věnována podstatně větší pozornost než dosud. V této souvislosti se mezi oběma západními spojenci vyjasnila i zatím stále sporná otázka druhé fronty v západní Evropě. I když po počátečním smrtelném nebezpečí Sovětský svaz dokázal nacistický příval vlastními silami zastavit a po Stalingradské bitvě nebylo pochyb, že je jen otázkou času, kdy agresora rozdrtí, včasné otevření druhé fronty by bezesporu znamenalo zkrácení utrpení obyvatelstva Němci okupovaných zemí a porážku Hitlerovské říše by se urychlilo. Tento cíl sledoval i americký prezident Roosevelt, který na opakované sovětské žádosti přislíbil otevření druhé fronty již v roce 1942. Britové však byli jiného názoru. Britské imperiální zájmy, hájené předsedou vlády a ministrem války Winstonem Churchillem, si žádali využití obrovských sil schromažďovaných na britských ostrovech, především ku prospěchu Británie, k upevnění jejího postavení v tarčích oblastech britského vlivu a k zajištění tohoto vlivu v poválečném období. Proto Britové poslali vojska do severní Afriky a v další fázi prosazovali jejich nasazení v pro ně výhoznamné, ale z hlediska světového vážného konfliktu druhořadé oblasti Středomoří. Američané, pro které nebyly britské úvahy tajemstvím, se zpočátku zdráhali dát svá vojska, lodi a letadla k realizaci záměru sloužících v prvé řadě Londýně. Londýnu. Nakonec jak jednání v Kasablance skončilo oběma stranám vyhovujícím kompromisem. Američané souhlasili s britským požadavkem, aby po válc, po porážce Romela v Africe, byly zahájeny operace ve Sedomoří vyloděním spojeneckých vojsk na Sicílii a Britové neměli nábytek proti zintenzivnění válečného úsilí v Tichomoří. Obě velmoci se dohodly že sovětům slibovaná invaze do Francie bude znovu odložena a to až na rok 1944. Na závěr konference 23. ledna 1943 Spojený výbor amerických a britských náčelníků štábů vypracoval plán bojové činnosti v Tichomoří na rok 1943, který stanovil za prvé, Pokračovat v operaci Strážní věž postupem z Kvadralkanálu a na Nové Gvineji s cílem obsadit Rabaul a prolomit Bismarkovu linii. Za druhé postupovat na západ k ostrovům Truk a Guam. Za třetí v co nejkračší době vyhnat Japonce z Aleut. Za čtvrté postupovat po linii Nová guinea. Mindanao k Timoru a za páté pomoc Číně dobytím Barmy. Roosevelt a Churchill plán schválili. Potéž bylo věcí výboru náčelníků štábů ve Washingtonu a velitelů jednotlivých tichomorských oblastí a jejich štábů, aby jej potřebným způsobem konkretizovali a započali s realizací. V této souvislosti je na místě uvést základní informace, nezbytné pro pochopení systému spojeneckého velení a kompetence uplatňované při řízení a plánování války v Tichomoří. Vrchol spojenecké velitelské hierarchie představovali prezident a současně vrchní velitel ozbrojených sil Spojených států Roosevelt a ministerský předseda Velké Británie Churchill, který zastával i funkci ministra války. V čele jednotlivých složek ozbrojených sil obou zemí stály vrchní velitelé těchto složek a náčelníci jejich štábu. V zájmu pružnější koordinace válečného úsilí obou zemí se krátce po vstupu Spojených států do války Roosevelt a Churchill dohodli na vytvoření spojeného výboru náčelníků štábu tvořeného americkými a britskými náčelníky štábu. Únoru 1942 zřídil Roosevelt útvar známý jako výbor náčelníků štábů ozbrojených sil USA. Jehož funkcí bylo vykonávat strategickou kontrolu nad ozbrojenými silami země a být poradním orgánem prezidenta. Strategii pro Tichomoří určoval a konkretizoval výbor náčelníků štábu USA spolu s veliteli Tichomorských oblastí. Tichomorské válčiště bylo rozděleno na dvě hlavní oblasti. Oblast Tichého oceánu, velitelem byl admirál Nimitz, podléhající admirálu Kingovi, a jihozápadně Tichomorskou oblast zahrnující Austrálii západní část Šalomounů Novou Guineu, Filipíny a Nizozemsko. Východní Indii, kromě Sumatry, kde byl velitelem generál Douglas MacArthur, podléhající náčelníku štábu americké armády generálu Marshallovi. Oblast Tichého oceánu se dále ještě dělila na tři menší operační pásma. Severo Tichomorské, Středo Tichomorské a Jihotichomorské. kapitola 2. východní Nová Guinea a Šalomunovy ostrovy boj o papuánský poloostrov. Porážka japonského rodstva Midway přinutila císařský hlavní stan odložit plánovaný útok na novou Kalegonii, Kaledonii, Fidži a Samou na pozdější dobu. Vojska původně určená k provedení těchto operací a převážně schromážděná na atolu Truk měla být nyní za nově vzniklé situace využita k upevnění pozic v důležité oblasti jižního a jihozápadního Tichomoří, zejména pak na Nové Guineji. Již v březnu roku 1942 obsadili Japonci Lae a Salamů v Huonově zálivu na pobřeží severých východní Nové Guineje. To však byla jen předehra. Od počátku bylo zřejmé, že japonskému velení jde o získání kontroly nad Papuou, tvořící jihovýchodní část Nové Guineje, především o obsazení strategicky důležité základny Port Moresby na jejím jižním pobřeží. První pokus o uchvácení Port Moresby zmařila bitva v Korálovém moři v květnu 1942. O dva měsíce později se Tokio rozhodlo k druhému pokusu. Tentokrát nemělo jít o výsadek z moře, ale o pozemní operaci vedenou ze dvou směrů. Útočící vojska budou k port Moresby postupovat jednak ze severu, napříč papuánským poloostrovem, přes pohoří Owena je jednak z Majlnovy zátoky na východním cípu poloostrova. Ne 20. června 1942 vypluli z Rabaulu tři transportní lodi doprovázené dvěma lehkými křižníky a třemi torpédoborci. Poblíž malé vesnice Buna na severním pobřeží poloostrova vysadili jako předvoj plukovníka Josukeho Jokojamu s 1500 muži. Ne 18. srpna dorazil velký japonský konvoj přivážející generálmajora Tomitara Horiu a hlavní síly. Poté následovalo v rychlém sledu ještě několik konvojů. A 22. srpna již měli Japonci na severním pobřeží Papuji 11 430 mužů. Port Moresby, na druhé straně poloostrova je od Buny vzdálen pouhých 160 kilometrů. Při pohledu na mapu se zdála celá záležitost snadnou. Překonat 160 km nemělo být pro výtrvalé japonské vojáky problémem a počáteční vysoké bojové natření tomu také nasvědčovalo. Jak se ale brzy ukázalo, přehnaný optimismus nebyl na místě. Z hlediska vhodnosti terénu k vojenským operacím totiž představoval papuánský poloostrov snad to nejhorší, co mohlo existovat. Jeho převážná část je porostlá džunglí, prostupnou jenom s největšími obtížemi. Zem pokrývá vysoký mech nasáklý jako houba a za prudkých a častých dešťů spadne za den i 25 cm vody na 1 metr. Páteř poloostrova tvoří pohoří Owena Stanleye s vrcholky dosahujícími nadmorské výšky až 4,5 tisíce metrů. Toto pohoří bylo třeba překročit a s tím spojené potíže zvyšovaly i problémy klimatického rázu, vyplývající z velkých teplotních rozdílů. V džungli panovala tropická vedra, v horách, zejména v nocím, mrzlo. Po zběžném průzkumu vybral plukovník Yokoyama přechodu napříč poloostrojem kokot, kokotskou stezku, vedoucí z Buny do Port Moresby, a generál Horia s návrhem souhlasil. Zakrátko poté, co japonské oddíly vyrazili, přišlo vystřízlivění. Stezka sice dostačovala potřebám domorodců, vůbec však nebyla vhodná k přesunu vojsk vybavených těžkou výzbrojí. Po šest týdnů si Japonci s nesmírným úsilím klesli cestu džunglí a horami na jich. Naštěstí pro ně se je snažili zadržet jen nepočetné australské jednotky. Přes všechnu snahu Australanů pronikly předsunuté japonské oddíly 17. září k vesnici Ioribaiva na jižní straně pohoří Ouvena Stanleye, pouhých 50 kilometrů od port Moresby. Generálmajor Horia již nepochyboval, že za pár dnů dosáhne přístavu. Jediné, od žádal velitelství v Rabaulu, byla námořní podpora v závěrečné fázi útoku na město. Tu ale nedostal. Dnes 7. srpna se první divize americké námořní pěchoty vyrodila na Kvadalkanálu a na Tulagi a japonské námořnictvo bylo od té chvíle plně zaměstnáno v jižní části Šalomounových ostrovů, kde se snažilo zabránit první významné spojenecké ofenzivní operaci v jižním Tichomoří. Neúspěchem skončil i pokus vytvořit druhé rameno kleští do kterých měl být port Moresby sevřen. Obraz 6 mil široké a 26 mil do vnitrozemí se zařezávající milnovy zátoky na východním konci Papuánského poloostrova představovala ideální místo k vybuzování námořní letecké základny která by ovládala přístup do Korálového moře z východu. To si uvědomovali jak Japonci, tak i spojenci. Americký velitel v jeho Tichomoří, generál McArthur, však začal jednat dřív. Začátkem června 1942 připlul do zátoky australský parník s oddílem amerických ženistů, oddílem australské pěchoty a protiletadlovou jednotkou na palubě. Okamžitě po vylodění začali ženisté v prostoru bývalé kokosové plantáže stavět letiště pro stíhací i bombardovací letouny. V prvních týdnech probíhaly práce za velmi těžkých podmínek. Milionová mračna moskytů se vrhala na spocené muže a zejména chyběla těžká technika a dostatek léku. Až po šesti týdnech, kdy docházely i potraviny a munice pro protiletadlové kulomety, připlula první nizozemská loď se zásobami a posilami. Poté se situace zlepšila. Lodi už pravidelně přiváželi potřebnou techniku, výzbroj, potraviny a nové čerstvé jednotky. Je třeba se zmínit o velkých službách, které spojencům v této fázi války v Jižním tichomoří prokázaly malé nizozemské parníky, které před válkou udržovaly spojení mezi indonéskými ostrovy. 29 z nich se podařilo před postupujícími Japonci uniknout, a nizozemská exilová vláda je dala k dispozici McArthurovů velitelství. Obsluhovány důstojníky nizozemského obchodního loďstva a převážně javánskými posádkami, bez jakékoliv ochrany, statečně brázdili jižní vody a v kritickou dobu spojencům nahrazovali chybějící nákladní a transportní plavidla. Mnoho z nich také za svou obětavost zaplatilo nejvyšší cenu. Jen při budování základny v Milneově zátoce jich japonské bombardéry potopili pět. Když spojeneští velitelé hovořili o nizozemských lodích a jejich posádkách, nešetřili slovy nejvyššího uznání. Dne 19. srpna dorazila do zátoky 18. australská pěší brigáda čele s generálmajlem Sileem A. Grovesem. Australné byli zkušenými bojovníky, veterány z předchozích bitev na Sední východě. Po jejich příchodu počet spojeneckých vojáků na nově budované základně dosáhl deseti tisíců mužů. Kromě toho, na první doprovozu uvedené vzletové dráze, nazvané Jilly Jilly, bylo již možno umístit 34 australských stíhaček typu Cartis P40, bojové jméno Warhawk, a dvě další dráhy byly před dokončením. Až 24. srpna vypluli z Rabaulu japonské invazní oddíly mířící právě k Milneově zátoce. Japonci stále ještě přehnaně sebejistí, nezajistili pro zahájenou operaci ani dostatečnou leteckou podporu, ani potřebné krytí bojovými pravidly. Dvě transportní lodi, vezoucí 1900 mužů speciálních invazních jednotek, doprovázely pouze dva lehké křižníky, tři torpédo, torpédoborce a dvě protiponorková plavidla. První zprávu o blížícím se konvoji podal spojenecký pobřežní pozorovatel z Tobriandových ostrovů už 25. srpna. Krátce před půlnocí 25. srpna vplul japonský konvoj do zátoky. Obě transportní lodi zakotvili u pobřeží asi 9 mil od velitelství generála Gloubse a začali rychle vykládat vojáky a válečný materiál. Za rozbřestku následujícího dne přilétlo několik amerických létajících pevností typu Boeing B-17, které zasypaly japonská plavidla, především obě transportní lodi Pumami. Jednu z nich těžce poškodili a druhá v horečném spěchu přerušila zdaleka ještě neskončenou vykládku a spolu s doprovodnými plavidly vyplula na volné moře. Když nálet bombardéru skončil, zautočili na Japonce, kterým se v poštu asi 1200 podařilo v nočních hodinách přejít na břeh, stíhačky z Jilly a ničili palbou velkorážních kulometů každý Warhawk, jich měl ve výzbroji 6, vyložený materiál a zásoby. Zásah bombardéru a stíhaček měl pro další vývoj nadcházejícího střetnutí značný význam nejenže způsobil útočníkům vážné škody a znemožnil dokončit vylodění, současně i oddálil zahájení útoku, což umožnilo generál majoru Glousovi, který převzal velení všech spojeneckých sil v zátoce, získat čas potřebný k přípravě obrany. Ještě jedna velká nepříjemnost Japonce toho dne potkala. Z buny vyslali sedm lodic naložených vojáky, kteří měli přistát na pobřeží západně od Milnovy zátoky a napadnout spojenecká postavení stílu ve stejnou dobu, kdy zautočí příslušníci vyloděních speciálních jednotek. Australský letecký průzkum malý konvoj lodic objevil a ve 12.30 25. srpna je stíhačky z Jilly všechny potopily. Kdyby se Japoncům jejich záměr zdařil, jistě by spojenecká posádka zažívala horké chvíle. Generál Major Grouse učinil závažné rozhodnutí, které, jak se ukázalo, bylo velmi prozíravé a bezprostředně ovlivnilo výsledek bitvy o strategicky důležitou zátoku. Přestože mu to někteří důstojníci jeho štábu radili, odmítl Japoncům vyrazit tříc, hodlal vyčkat, až se mi zautočí, a také správně odhadl, kdy a kde k tomu dojde. Toto rozhodnutí Austrány ušetřilo nebezpečného a záludného boje v pobřežních džunglích, s jehož vedením měly právě vybrané japonské oddíly značné zkušenosti a který by si určitě vyžádal těžké ztráty, ať už by byl konečný výsledek jakýkoliv. První japonský útok, směřovaný do prostoru jedné z rozestavených vzletových drah, byl krvavě odražen. Australané bojovali jako lvy. Jejich zuřivé odhodlání podnítil nález několika mrtvých australských vojáků, kteří padli Japonsům do rukou. Ti je přivázali ke stromům, ubodali bajonety a na zmučená těla rozvěsili tapulky s nápisy Umírali velmi pomalu. Poté, co se ukázalo, že prorazit australskou obranou linii nebude snadné, se japonské velení pokusilo dopravit do zátoky posily. Ani další čluny vysílané z oblasti Buny na místo účení nedorazily. Americké letouny je tentokrát napadly asi 100 mil od zátoky a rozstřílely. Ani s leteckou podporou nemohly vyloděné oddíly počítat. Jednak se zhoršilo počasí a mlhy a nízké mraky bránily účinnému nasazení letectva. Jednak, a to bylo ještě důležitější, vzhledem k denodenním těžkým bojům nad Kvadalkanálem nemohli už Japonci uvolnit další letouny k podpoře operace probíhající na východním cípu Nové Guineje. Až 29. srpna připul nový konvoj vypravený z Rabaulu. Velitelem 8. lodstva, viceadmirálem Guničím Mikavou. Přivážel 775 mužů námořního kapitána Minora Janoa, kteří se okamžitě zapojili do boje. Nepoučení předchozím nezdarem, Japonci pokračovali v divocích, divokých útocích ve stejném směru, ve kterém byl veden první odražený nápor. Když ráno 35. srpna ustoupili, ze 775 mužů čerstvých sil bylo 160 mrtvých. Kapitán Jano v rádiové depeši odeslané 2. září do Rabaulu sděloval. Situace je na nejvýše zoufalá. Každý je ale rozhodnut statečně bojovat až do konce. Viceadmirál Mikava se přesto nehodlal smířit s porážkou. Od pozemního vojska si vyžádal dalších tisíc vojáků, a přikázal námořnímu kapitánovi Joshitacovi Jasudovi, aby se s nimi vyrodil v zátoce, převzal velení všech japonských sil a znovu zaútočil. Ale 4. září viceadmirál zcela neočekávaně svoje rozhodnutí změnil. Vyplutí Jasudova řadu zrušil a nařídil japonské oddíly z oblasti Milnovy zátoky evakuovat. Z informací, které mezi tím obdržel, mu zřejmě bylo jasné, že k tomu, aby spojeneckou posádku v prostoru zátoky zlikvidoval, by potřeboval daleko větší síly než jen tisícovku vojáků. Tuto dobu totiž již padl kapitán Jano a většina důstojníků. Výsledek prakticky neměl munici ani potravu a spojenci přišli do protiútoku, který jej hrozil zcela zlikvidovat. Ještě téže noci 4. září Připůl do zátoky lehký křižník se třemi hlídkovými čluny odvezl většinu raněných a příští noc se vrátil pro další část neúspěšného výsadku. Z celkového počtu asi 2000 vojáků vyloděných v zátoce opustilo její břehy nad 1300 mužů. Zbytek Japonců byl vzhledem ke spěchu, s jakým byla evakuace prováděna, ponechán svému osudu a raněné, kteří nemohli být odvezeni, jejich spolubojovníci zastřelili. Na ty, co na poloostrově zůstali, uspořádali Australané za pomoci domorodců doslova lov. Část se jich pokoušela projít po pobřeží k buně, většinou však byli pobytí nebo zemřeli hladem a na různé nemoce, a poslední z nich, popravdě už jen lidské trosky skrývající se v džungli, byly zneškodněni až v listopadu. Japonci se ještě několikrát pokusili při rychlých nočních nájezdech obtěžovat spojeneckou základnu zátoce ostřelováním spalu plekých křižníků a torpédoborců, ale poté, co do blízkosti připlů svaz spojeneckých bojových plavidel pod velením britského kontraadmirála Gručleje se zvod obklopujících východní pobřežinové Gvineje stáhly úplně. Boj o Mil Majlnovu zátoku nebyl svým rozsahem ani vojenským významným setnutím, které by se zasloužilo zvláštní pozornosti, ale jeho důležitost spočívala v něčem jiném. Od začátku války v Tichomoří se zatím pouze jedenkrát podařilo zmačit japonskou vyloďovací operaci. Bylo to za útoku na ostrov Wake ve středním Tichomoří, provedeném krátce po napadení Pearl Harboru. Japonci vůbec nepochybovali o tom, že vylodění budou snadnou záležitostí. Posádka tvořená 422 příslušníky námořní pěchoty však první pokus o obsazení ostrova odrazila a vyloděvací skupina byla přinucena ustoupit. Až druhá japonská výprava, již předcházela série zničujících náletů a byla podporovaná divizí čtyř těžkých křižníků, měla úspěch. Po mnoho měsíců představovala první fáze obrany ostrova Wake jediný případ, kdy japonská vyloďovací operace ztroskotala. V Majonově zátoce byli útočníci netoliko odraženi, ale na rozdíl od ostrova Wake byl jejich plán zcela a natrvalo zmařen. Australští vojáci s živými vzpomínkami na ponižující ústup z malajského poloostrova nyní zažívali obdobné pocity jako američtí námořní pěšáci na Kvadalkanálu. Přesvědčili se, že Japonci, ačkoliv bojují urputně a nevzdávají se, jsou porazitelní. Viděli je umírat a viděli je ustupovat. Tento zážitek značnou měrou přispěl k získání sebedůvěry potřebné do dalších nelehkých bojů. Kromě toho boj o Majlnovu zátoku přinesl jak Japoncům, ti ale naštěstí už neměli příliš si využít, tak i spojencům důležitou zkušenost. Vyloďovací operace, i když prováděná elitními jednotkami, nemůže uspět, nemá-li dostatečnou leteckou podporu a není-li prováděna většími silami, než jakými disponují obránci.